Takže zdar lidi, já vás nemůžu vydat a dneska to bude další pražský pohár a jede se to na Zličíně a já se na to moc těším, pojedeme docela dlouhý závod v dobrém počasí, nakonec to docela vyšlo, tak já si myslím, že můžeme jít na to. Vítězem dnešního závodu Vojtěch Rada Rexonix Racing Team. Všem nejlepším žákům předám sekretářka Českého svazu cyklistiky. Tak to, co jste viděli, tak to byl jako pro mě hodně dobrý závod. Nakonec se mi to teda povedlo a získal jsem zlatou medaili. Moc děkuju všem, kteří mi fandili a podporovali mě. A jo, já se s vámi loučím a čau.